Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? No ne, vůbec. Nemůžu to být. A mluvil jsem s vaší producentkou a v zásadě jsem jí to zamítal. Ona mi říkala, že část těch hostů je spíš jako takový vážnější téma, možná vhodné k edukaci pacientů nebo k nějaké popularizaci. Pak mi poslala video s jedním významným českým nefrologem, když tady byl. To jsem shlédnul a potom jsem to konzultoval s několika nejbližšími a na základě hlasování jsem tady. Máte představu, co se vás lékař bude ptát? Tak já, protože jsme měli nějakou interakci lékař-pacient mezi sebou, tak předpokládám, že to budou nějaké věci pracovní, odborné. Doufám, že se mě zeptá na AC Sparta Praha a uvidíme. Kdybyste si role vyměnili s Janem Krausem, co kdybyste si zeptali? No asi, jestli ho to po těch mnoha letech, co to show má, ještě baví, nebo jestli už je to rutina, protože všechno může vést vyhoření časem a mně připadá, že vyhořelý není. Poslední otázka, jak se cítíte teď tady před natáčením? Jako v tuhle chvíli dobře, ale je to nahoru a dolů. Je to taková směs těšení se, očekávání, pak zase stresu, trémy. Je to takový souboj malého exhibicionisty ve mně s trémistou. Tak uvidíme, jak to dopadne. Děkuju za odpovědi a přeju příjemný večer. Děkuju.